Já si myslím, že dnešní utkání kluci hráli to, co měli systémově, což bylo vynikající. Hráli o hodně disciplinovaní než ten zápas předtím. A hlavně hráli jako tým. Jo, bylo vidět strašně prostě srdíčka. Myslím, že první třetinu jsme měli hodně dobro. Druhá třetina jsme trošku polevili, ta nebyla úplně nejlepší, ale ve třetí třetině si myslím, že jsme hráli hodně dobře odzadu a měli jsme dobré oslabení. Ale musíme hrát pořád stejně, to je jedno, jestli hrajeme proti Kanadě nebo Finsku nebo Lotyšsku. Musíme prostě hrát pořád stejně. Určitě si koukneme na nějaký videa jejich, jako mají rozhrávku a takhle, a koukneme se na to a podle toho postavíme obranu a musíme dělat prostě ty věci, co po nás trenéři chtějí, a pořád se tlačit do brany, hodně puku do brany a mělo by to být dobrý.